No a tak mě se nějako zajímal jako kluk. Rozumíš mi? Ne, jako já to myslím teďka vážně. Chtěl bych se s tebou seznámit, víš, a tak osobně, jako, rozumíš mi, ne? No tak, jako jestli máš zájem, já tě do ničeho nenutím. Ale jsem z Michiganu. Ty jsi spal. Já tě nerad vyrušuju, ale my tu máme jiný čas, rozumíš? Já bych musel za tebou přiletět. Vrtulníkem a nebo na jachtě, znáš to? Víš to? Já tak nebuď naštvaný hned. Já jsem chtěl být zdvořilý. No, John z Michiganu. A já jsem z Michiganu. Of course. No, není to mekáč. Já tam slyším pozadí hlasy. Tam ti někdo napovídá, co máš vykat. John z Michiganu. Já jsem John z Michiganu a chci se s tebou seznámit osobně. Jsem na to. Jsem John z Michiganu. Já jsem John z Michiganu a chci se s tebou seznámit. Našel jsem to na Facebook. Nemohl bys si zavolat zítra. Zítra zavoláme možná, ale rozumíš, já mám na seznamu hodně lidí a nemůžu takhle se rozhodovat. Dobře no. Jako zajímá se jako kluk, seš pěkný, pohledný, ale rozumíš, nemůžu to teďka s tebou řešit. No tak se Když ty nemáš zájem, vůbec seš úplně chladný jak čurák. Kurwa.